Za večírek v zavřeném teplickém hotelu padají hlavy. Sobotní oslavu uspořádal bývalý politik Petr Benda a zúčastnila se jí řada veřejně činných osob. Všichni zúčastnění ale tvrdí, že v hotelu byli pracovně. Například místopředseda Rady České televize Jiří Šlégr, bývalý premiér Jiří Paroubek či poslanec za ANO Milan Hnilička. Hnilička už ze svého přešlapu důsledky vyvodil. Dnes rezignoval na poslanecký mandát. V čele Národní sportovní agentury ale nejspíš zůstává. To o funkci naopak jistě přijde šéf libereckých policistů Vladislav Husák, další muž z oslavy. Policejní prezident ho za účast na večírku odvolá k 1. únoru. Adresa lukrativní, společnost zajímavá, načasování nejhorší možné. Na oslavu narozenin vlivného podnikatele Petra Bendy se bude vzpomínat jako na večírek, který se nevyplatil. Po Milanu Hniličkovi za něj totiž nově platí i tento muž, Vladislav Husák. Ano, na oslavě večírku náhodném setkání, nebo jak budeme akci v Teplicích říkat, byl totiž účasten i ředitel policie Libereckého kraje a někdejší policejní prezident. Když je zákaz pro všechny, tak pro všechny. To je jedno, je to člověk jako všichni ostatní. Já bych ho normálně mu dala 100 000 pokutu. Co jsou zbyteční věci, co dělají tohleto? Husák se dnes médiím vyhýbal, jak jen to šlo. Náš štáb ho ale přece jen dostihl na jeho dislokovaném pracovišti v Kořenově. Dobrý den. Vyčekáme na vás. Tak čekáme na vás, potřebujeme vaše vyjádření. Já jsem svoje vyjádření jsem dal písemně. A to stojí za to. Podle svých slov byl Husák v hotelu pracovně. Nezasahoval, ale jednal. Mým cílem bylo dlouhodobě plánované setkání s panem Hniličkou a panem Šlégrem. Již delší dobu jsem měl ambici se potkat s oběma pány, což není vzhledem k jejich vytíženosti vůbec jednoduché. Jinak řečeno, na oslavě se vyskytl náhodou. Poté se prý Husák vzhledem k povětrnostním podmínkám, pokročilé hodině a únavě rozhodl požádat v hotelu o ubytování. Žou, jak když tiskne. No tak, něco musí říct. Když už tedy bych přijal tu argumentaci, že tam byl pracovně, tak ve chvíli, kdy viděl, že tam dochází k porušení vládního nařízení, tak měl okamžitě jako policista konat. Husák byl dnes na koberečku u policejního prezidenta. A výsledek jednání je prostý. Jako krajský policejní ředitel končí. Policejní prezident na kameru mluvit také nechtěl. Své rozhodnutí nicméně vzkázal přes sociální síť. Po dnešním jednání s plukovníkem Husákem jsem se rozhodl, že ho k 1. únoru 2021 odvolám z pozice krajského policejního ředitele a do doby ukončení kázeňského řízení ustanovím na řadovou pozici bez příplatku za vedení. Není to první Husákův prohřešek. Známe je například jeho závodění na karlovarské silnici, po které se ještě co by policejní prezident v roce 2006 řídil rychlostí až 190 km v hodině. Natálie Pančochářová a Josef Kolina, CNN Prima News. A pozvání do dnešních 360 stupňů přijali šéf Trikolory Václav Klaus mladší. Dobrý večer. Dobrý večer. A Pavel Novotný, ODS. Dobrý večer. Co říkáte na to, co se stalo v Teplicích? Jsem pobaven chováním jednotlivých aktérů. Jsem samozřejmě šokovaný z toho, ne jak se chovají, takhle se chová kde kdo, ale oni by neměli, ale z toho, jak se chovají potom, jsem pohoršen samozřejmě a považuji to skoro za zločin. Situace, kde musíme lidem vysvětlovat, jak se mají chovat. Pane Klausi, padají hlavy. Je to tak v pořádku? No tak já myslím, že lidi zdaleka nic vytáčí to, když někdo káže vodu a pije víno. Jo, to, že spousta lidí samozřejmě se schází a někde je otevřeno a snaží se nějakým způsobem držet svoje živnosti, to je jedna věc. Ale když tady celý republice furt říkáte, jak se máme semknout a máme zachraňovat a pak to nesplňujete, to je to, co těm lidem vadí. Tedy to, co sledujeme, není moc ani málo podle vás. Je to akorát. To, co se děje teďka... No, každý svýho štěstí strůjce, no, tak to je samozřejmě, když něco děláte, tak nesete následky a takhle k tomu musíte přistupovat. Jak se divím těm sekerám, který přicházejí, to, co předvedli, byla naprostá nehoráznost, samozřejmě tyhle ty. Ale mě třeba víc vadí u té Národní sportovní agentury, já jsem to dneska říkal parlamentu, mně nejde o pana Hniličku, ten si to nějak samozřejmě tady dává odpustky nějakým podivným organizacím a tak dále, ale tady máme Národní sportovní agenturu, která rozděluje miliardy, není pod kontrolou prostě veřejnou, jo, když to bylo pod ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy, tak můžete interpelovat ministra, oni třeba dělají naprosto šílený průzkum atraktivity sportu. Ale tak to bylo i předtím, než šel pan Hnilička na večírek. To bylo předtím, ale jakoby je to vážná věc, která se má řešit, aby miliardy daňových poplatníků byly pod veřejnou kontrolou. A samozřejmě tady ještě máme situaci, že na Fiat Strejců někde v hospodě jede zásahovka a tady přímo před policejní služebnou naproti prostě je veselý večírek. Tak policisté byli přítomně, to je potřeba říct. Je to hlubá kapitomec, ten Hnilička vůbec, že tam chodí, že tam jede. Jo? A to nejde o objednávku společenskou na to, aby se takové chování prostě netolerovalo, ale i ta objednávka toho bulváru je obrovská. To měli očekávat tohleto.
to. Pojďme se bavit o těch vzorech. Váš otec, pane Klausi, je příklad toho, který opatření obchází. Říká to veřejně, občansky neposlušný, nicméně pořád ovlivňuje spousty lidí, má zodpovědnost. Je to tak v pořádku podle vás? No tak jsou lidé, já k tím také patřím, který si myslím, že současná opatření, která vláda dělá, zavírání zdravých, likvidace ekonomiky, to, že třeťáci už nebyli rok ve škole, to, že možná umře 25 000 lidí na srdeční choroby, protože nejde se vyšetřovat k lékaři, když vezmeme polovinu z nich, no tak jsou lidi, kteří to velice kritizují. My jsme utratili 500 miliard a já bych čekal, že budeme chránit ohrožené skupiny. My místo toho zabraňujeme mu synovi, aby šel na trénink. Čili vaši kritiku známe, posloucháme v parlamentu, ptám se na. Náš otec, tak zaprvé já nejsem mluvčí svého otce, ale na druhou stranu on to kritizuje také a má k tomu přístup, že je mu 80 let, myslím, že se vyjádřil, že je statisticky mrtvý. A, má k tomu zločinný přístup. Je to správně? No tak podívejte se, lidi, kteří nesouhlasí s těmito opatřeními, tak jsou často mladí lidé, kteří se chtějí bavit, chtějí se seznamovat, jsou to lidé, říká týhletý zbíračení mase na Prahu ekonomické a sociální krize, že je v pořádku, když na Václavák přijdu bez roušky, učtit prostě státní svátek, bavím se s těma skupinama, spochybnuju dokonce očkování, nenechám se očkovat. To je zločin. Já taky mám rád svobodu slova, jsem pro ní. Ale to, co předvádí třeba to na váš otec, když se tady o tom mluví, to už je podle mě to mělo být trestný toto jednání. Prostě těm zbíračeným zoufalým lidem, prostě tomu hospodskému člověku. Ještě tohle nenostro už. On už pochybně samotnou podstatu toho všeho. Je třeba bojovat s tím koronavirem. Chcete na to reagovat? No tak spousta starých lidí, kteří prostě nechtějí dožít svůj zbytek života. Ale váš otec není obyčejný starý člověk, jak jsem řekla. Je to prezident Václav Klaus. No tak nesouhlasí s těmi opatřeními, zaplatil nějaké pokuty, asi ještě nějaké zaplatí a jakoby, co je na tom za zločinost. Už to přijde, jako, že to je za hranicí svobodného slova, právo na vyjádření názoru. Prostě říkat tomu zbídačenému, ještě hloupýmu často člověkovi, na který vy cílíte. Já fakt nevím, jestli nebo si dělá politiku, jako nebo si pomáhá vám. No říkat mu nenostroušky, očkování je špatně. Cílíte na nějaký chytrý lidi, když používáte vulgarity vůči ženám a tak dále, to se může o tom můžeme bavit, jo, ale to je strašně totiž jednoduchý. Tak já jsem rád, proto, že pan Novotný zastává stejný stanovisko. Mám úctu ostatním a taky sám k sobě, proto nemůže jít váš otec na Václavák bez roušky. Tak já mám rád, že pan Novotný zastává stejný stanovisko jako Babiš a pan Zeman, je to takřka identický, je zvláštní, že vaše strana Občanská demokratická hlasuje s námi proti nouzovému stavu. Ale vy taky nechodíte bez roušky. Je to tak. Zrovna jmenoval tyhle dva. Já když jedu metrem, tak samozřejmě roušku mám, v parlamentu mám taky, ale upřímně je to na hlavu, jo. Tam ale sedíme, dodržujete tam ta opatření, o tom se tady bavíme. Ale na druhou stranu, když třeba pan poslanec Volný tam roušku nenosí, tak se tím necítím nějak ohrožen, ani mě to nějak nepohodí. To je identický pro vašeho otce, pana Babiše, pana Zemana, že já jsem jako občan, jako jsem zběsnej z toho, že tady to prostě řídí blábolící premiér, prezident republiky, vrchní letel odbraných sil, prostě senilní stařec, který neví, která je pravá levá. A tady bývalý ex-prezident říká lidem, nenošte roušky, neočkujte se. To by tam připadá šíleně. Tak dobře, vy zrovna z hlediska roušek říkáte úplně to stejné jako Zeman. Váš otec nebo Zeman. No ale vaše strana politická ODS, když jste členem, tak hlasuje s námi proti nouzovému stavu, tak buďte nejste člen té strany a jedna věc to, je kritizovat taky manažerské pochybení a systémové věci. Druhá věc je zpochybňovat. Můžeme se bavit o otcích. Nenoste roušky. Pánové, přestaňme se bavit o otcích, pojďme si definovat. Kdo je Václave Klausi papaláš podle vás? Tak je to někdo, kdo zneužívá svého postavení bez pochyby. Jsou to ti, které jsme jmenovali v té reportáži, jsou to tito lidé. Víte, já nejsem na rozdíl od pana Novotného Ježíš Kristus, abych každýho soudil. Jo? Každý má za sebe svoji zodpovědnost, dělá nějaké činy, kterému sečte někdo povolanější na konci jeho života a během jeho života mu to sečte ta společnost okolo. Takže Jágr, že soudit má Bůh. Ano, Jaromír Jágr, řekněte, kdo je papaláš? Papaláši jsou ty, co byli na té akci včera, papaláše Benda, papaláše Paroubek, papaláše asi už teda i Hnilička. Tam je nebezřehá naivita udělat to na tom náměstí, jo. Neuvěřitelná. Co tak asi jako jinýho čekali. Papaláše Jiří Paroubek je ukázkový papaláš. Jsou to papaláši, jsou to jejich maniery, dobře jim tak. Jak se díváte na opatření, respektive na provádění toho boje s pandemí, tak jak to je nastaveno? Kritizujete Václava Klause, že proti tomu protestuje tím, že nenosí roušku, teď mluví o vašem otci. Nicméně že protestuje proti určitým opatřením ani mladý, ani starý. Já kritizuju za to, že zpochybňuje samotný nošení roušek a očkování, to je zločin. Dobrá, podívejme se na to, jak tedy bojujeme s pandemí ve vašich očích. V mých očích zní selhávají manažerský ti, co to mají řídit, v mých očích jako starosty městské části. Osobně bych byl ještě pro větší přitvrzení, já si myslím, že je třeba ještě víc přitvrdit, ale to jsou všechno dobře, to je management. Horší je, když se o to míchá politika, a ještě horší je, když se o to míchá politika lidí, jako je pan Klaus mačí. Asi těžko se z toho teď ta politika dá vyjmout, ale jenom stručně, jak přitvrdit například. Já bych byl pro úplný lockdown. Já bych to uzavřel úplně. I přes to, co se děje v Izraeli.
No tak když to takhle bude, no tak pan Blatný už o tom hovoří, čili místo, aby jsme teda sehnali vakcínu, kterou nemáme, tak budeme uzavírat lidi 5 kilometrů od svého domova, tak to tady pan Novotný dojede z Řeforí, tak do Holině maximálně, jo, ani se nedostaví tady do studia, ne, tam ho zastaví policajti, čili tohle žádný řešení není. Máme země, jako je Finsko, které lockdown žádný nemělo, z hlediska počtu mrtvých je na tom výrazně lépe než řada jiných států a skutečně toto není řešení. Máme chránit tu ohroženou skupinu, čtvrtina zemřelých jsou lidé z domovů seniorů, čili měli jsme věnovat třeba 130 miliard na to, aby si lidé brali ty rodiče doma a tak dále. Máme mít vakcínu všechny, které fungují, to jsem dneska v parlamentu načítal, nechápu, ať SÚKL rozhodne, tato vakcína je špatná, tak ji nemějme. Ale když je některá splňuje naše standardy, tak není žádný důvod, aby si lidé nevybrali, jakou vakcínou se chtějí. Právě kvůli lidem jako Václav Klaus, mladší a starší, bychom prostě měli mít nějakou vakcínu, která se šíří jako ten virus. To by bylo asi nejlepší, protože jinak obrana asi žádná není, jo, když ty lidi budou říkat tyhle ty myšlenky. Váš otec se nenechá očkovat, to je něco. Ano, nenechá se očkovat. Šílený, proč to musí říkat ostatním? Proč to je to každého věc, a když se polovina lékařů nenechala očkovat podle toho, co vyšlo. Na druhou stranu ne, každý ten lékař, který se nenechal očkovat, má tolik, řekněme, fanoušků, vytváří tu veřejnou mínku, což váš otec. Striktně hájím dobrovolnost očkování. Kdo se cítí ohrožen, nechce nechá očkovat. Jestli by to mělo být stát, kde nás fově budou očkovat a jinak nebudu moc ani do krámu nebo někde chodit, no tak to se pak blíží Číně. Očkování je dobrovolné. Já vím, ale oni zpochybňují samotný smysl toho očkování. Ten, co říká Václav Klaus starší, já vím, že tady není, nemůže se bránit, ale je to váš otec, nejste to vy, ale zpochybňuje samotnou podstatu toho, ten boj s tím koronavirem, on zpochybňuje to očkování jako takový. Já se nenechám očkovat, že mi to pořádku jít bez roušky na Václava. Vy se necháte očkovat. Samozřejmě. A vy se necháte taky očkovat? Tak já myslím, že teďka asi v příštím roce nebo dvou, jak sleduju tu rychlost očkování, je to úplně mimo téma, aby 50-letí lidi byli očkovaní, takže k tomu se nemá smysl vyjadřovat. Rád bych viděl debatu o těch jednotlivých vakcínách. Víme, že některé jsou takové konzervativní, které už byly používány, AstraZeneca, některé další, některé jsou zcela genově novátorské, takže uvidíme, rád bych slyšel odbornou debatu. A když vidíme data, tak zatím Izrael má naočkovanou třetinu lidí, má nakažených více než my. Z Británie zatím taky žádný jako super pozbudivý zprávy nepřicházejí, ale jak říkám, každý, kdo se cítí ohrožen, má právo být očkován, stát mu to ale nedodává. Pojďme dál. Do dubna tady budeme sedět a jako nadávat si ve studiu. Jo. Odbornou debatu uskutečníme tady v 360 stupních tento čtvrtek, slibuji. Pojďme zpátky do sněmovny. Vystupujete ve sněmovně, vaše názory jsou známé. Když jsme u té sněmovny, jak se díváte na ty události, které jsme sledovali minulý týden? Narážím na extempore pana poslance Volného. No tak v první řadě bych se ještě vrátil k té Národní sportovní agentuře, která rozhodla, že MMA je 78. nejatraktivnější sport a bude podle toho přidělovat dotace. Čímž se dostáváme k panu Volnému. 72. Jo? A jasný důkaz byl tady ve sněmovně, že taková drobná strkanice měla tak gigantickou mediální odezvu, kdežto když tam nějaký poslanec vyslechl letadýlko pod stolečkem, tak to nebude nikoho zajímat. Takže to je důkaz toho, že tam dochází prostě k rozkrádání veřejných prostředků. No, z hlediska toho druhého, no tak věc je jasná. A poslanec Volný nezvládl nervy a teď si to slízne ze všech stran. Odsuzujete ho? No tak samozřejmě násilí není řešením žádných věcí, takže a taky se za ten svůj čin zaplatí. Jo. Na druhou stranu, že je sociální demokracie Vanda Darebáků, tam říkal pan Okamura úplně stejně, vypnutej nebyl a jako lidé tam často uráží jeden druhého, takže to jako je druhá věc, komu odebírat slovo, ale reagovat násilím samozřejmě řešením není. Co se má pohoršení Tomia Okamury nad chováním poslance Volného, to je prostě ten člověk je prostě orangutan, že jo, s intelektem prvoku a řas a je potřeba připomínat, že lidi přesně Okamura, lidi jako je pan Klaus mladší, extrémisti a populisti přivedli do vysoké politiky. Jo, byla to SPD, kdo přivedla poslance Volného. No, vyvéd za flíger, skopat a už nepustit zpátky. No, tak pojďme k podstatě věci. Už jste to naznačili na začátku, pánové. Pavle Novotný, vy sám máte s vystupováním problémy. Byla řada excesů. Myslíte, že škodíte politice, že spodílíte se na tom, co se pak tam odehrává a čím tedy žije celý tady mediální já si prostor? Myslím, že jsem pořád ještě prospěšný ty politice a že jsem jediná naděje. Pojďme k těm excesům. Patří tam, kdy jsou za hranou? To je velká otázka, ale myslím si, že to ukázal zrovna pan poslanec Volný. Myslím, že tady Vašek Klaus nebo zrovna já zkoušíme tu hranici, ty právo na nějaký výrok, právo na vlastní názor. To, co předvedl poslanec Volný, to bylo přesně to, byl za tou hranicí. Tak se nemůže chovat poslanec. Já nic neskouším, já hájím názory, kterým věřím, hájím kapitalismus, hájím štíhlej stát, hájím nezávislost České republiky. Jde o to jak? Jde o to asi o tu formu.
No tak já na rozdíl od pana tady Novotného neukazuju holej zadek, neříkám o ženách vulgarity veřejně ani v soukromí a snažím se chovat slušně. Na druhou stranu se dá říct, pane Klausi, Macrona jste přijel k Hitlerovi a část politických konkurentů vás považuje za extremistu. Je to pro vás jakkoliv důležité? No tak teď je taková doba, že když se podíváme třeba do Spojených států, tak tam každý konzervativní člověk, ať už je někde na univerzitě, čelí obrovské šikaně. Kdyby se měli situaci jako ve Spojených státech tady, tak má obrovské problémy pan Benda z vaší strany, pan Zahradil, pan Vondra. Pánové, já se ptám po té politické kultuře, vy jste to na začátku hned vytkli před závorku. Ovlivňují tyhle věci tu politickou kulturu u nás? Je tohle výsledek z té spolupodílení? To, že jakýkoliv jiný názor, bez jakéhokoliv důvodu nazvete extremismem, je samozřejmě toto nálepkování za hranou. To jsme zažili v 30. letech minulého století a víme, kam to vede. Jo? Čili lidé mají mít právo říkat své názory, mají za ně nezodpovědnost, někdo za to už byli trestaný soudem. Jo? A takhle to prostě tak na světě mluvíme je. O té formě asi v tuto chvíli. Ty elity mají mít právě tu odpovědnost, správně utli toho Trumpa. Elity mají tu odpovědnost. Kapitol jsme viděli, co se děje s tou lůzou. Je to v pořádku, když se ukazují ty zadky a říkají ta slova, protože to ovlivňuje tu kulturu. Řepory to jsem tak ještě nevadí. Já mám na sebe gumáky, že a bláto. Řepory to tedy nevadí, do parlamentu už to nepatří. No tak zadek bych tam určitě neukázal, abych se tam nepral. Proč vás ještě nevyloučili z ODS, i když si stěžují, že jejich stranu v podstatě poškozujete? No to je zajímavá otázka, když se ani odpovíte, to může být jenom jediný důvod, je to zájmu ODS, aby v ní se trval, že jo? Stejně jako podle mě bylo v marketingovém zájmu, aby v ní se trval vaše Klaus, jo? Tak tady s tím úplně souhlasím, já myslím, že je v marketingovém zájmu, aby ten Novotný byl v ODS, já jsem se velice těšil, že proti sobě budeme kandidovat ve volbách a je to škoda, že prostě víceméně názory, které oni hájí, pan Novotný akorát říká důrazně, tak ho kvůli tomu šikanují. Já myslím, že by to bylo krásné, paní Pekarová, pan Novotný na dvojce, že by to byla výborná kampaň. Vaše ODS tedy stále jde do voleb v koalici, nacházíte tam pro sebe místo v tom celém uskupení? Já vím, že vám neumožili kandidovat v parlamentu. Máme nějaký napsaný pravidlo. Mojí roli je být úspěšným starostou komunálním v Řeporích a neprojevovat přehnané ambice, ale určitě je v zájmu České republiky a ODS, abych zůstal v ODS, abych se jednou zvolil do parlamentu. A určitě není v zájmu České republiky, aby tam byli populisti a ksenofobní strany extremisti, že jo. Pan prezident Zeman s novým rokem odstartoval volební kampaň. Jaká bude podle vás, jak dopadne Trikolora? Tak Trikolora se dostane do parlamentu a fakt v těch následujících volbách budou potom vyhraje. No, tak to je samozřejmě jako jasná linka, co bych vám měl říkat jiného. Nebude to lehké samozřejmě, ta doba covidu nám moc nepřeje, ale jdeme tam hájit hodnoty, kterým věřím a já to nedělám jako z nějakého, abych ještě chodil do parlamentu a tam se živil. Já chci hájit hodnoty, kterým věřím a dokud tady nebude silnější subjekt, který vyhájil stejné hodnoty, tak je to náš úkol. A jak dopadne ODS v koalici? Mimochodem se vás tam jako bývalého člena. Já jsem slušný člověk, tak se snažím nehodnotit ty ostatní, to je jejich boj. S ODS-kou v některých věcech často hlasujeme. I dneska mě podpořili oba dva ty pozměňující návrhy na pořad schůze řada, takže já k tomu nemám jako žádný negativní. Vyhraje to ta koalice? Co se týče Trikolory, to samozřejmě skončí Armagedonem a s trochou štěstí sebou stáhne i SPD pod hranici. Doufám, že bude už aby byl Petr Fiala premiérem. Bude Petr Fiala premiérem. Už aby jim byl. Počkejme si, jak to dopadne, pánové. Díky, že jste tu byli a přeji vám oběma hezký večer. Děkujeme za pozvání. Hezký den. Vypadá jako Andrej Babiš, mluví jako Andrej Babiš, ale Andrej Babiš to není. Ukážeme vám nové falešné politické video. Jsou tato takzvaná deepfake videa nebezpečná anebo zábavná? Jak těžké je rozpoznat pravdu od lži? Mým hostem bude internetový producent Kamil Bartošek alias Kazma, který mimochodem za jedním takovým videem s Milošem Zemanem v hlavní roli stojí. Už za chvíli.